Vážení diváci, přátelé a milovníci dobré dechovky, dobrý den. Vítáme vás u dalšího pokračování Klubu přátel dechovky, ve kterém uvidíte a uslyšíte všechno to, co od něj očekáváte. To jest mladou písničku, křtiny obzvlášť zajímavého CDčka a kazety, hned dvě hádanky, spoustu zajímavostí ze světa dechovky a pochopitelně pěkné písničky. A navíc něco, co jste nečekali, protože jsme to v klubu ještě neměli. Totiž výlet po Evropě s jednou dechovkou. Věříme, že vás naše nabídka zaujala, že nám zachováte svou přízeň v příštích 40 minutách a otevíráme první rubriku. Dnes vám nabídneme vítěznou skladbu čtvrtého kola autorské soutěže. Jmenuje se Zvoneček vzpomínek, napsali ji František Maňas a Vladimír Salčák, hraje Moravanka, zpívají Ivana Slabáková a Milan Řihák. Večer, když louky spí, usušeným senem voní, ozve se z postelíčka zvon ke vzpomínkám. Tonkovicí louky voní.
Jak vidím, písnička se líbila nejenom porotě a divákům v Hodoníně, ale také našim dnešním hostům, členům klubu Přátel Dechovky a určitě i vám u televizních obrazovek. Takže její autor, pan František Maňas, je jistě spokojen. To určitě a my můžeme pokračovat další rubrikou. Ano, vydáme se na cesty. Ale než vám prozradím kam a s kým, necháme si zahrát. A zde lete komandan Fyr i Gjall Tilpen ei Amsterdam. A zde lete komandik Spin for Jau Tilpen ei Amsterdam. A zde lete komandan Dren i Gjall Tilpen ei Amsterdam. Ach mej ich majo zochrán. Umud dal nou v lístě a tě morchen kát ich nar den hán. En bejde u roude molen klongon der hemel zo blán. Ich hev jo zo líb en jej hev me líb ach antek plej u altrej tros. Als de lete Tilpen ei Amsterdam, als de lente komt dan stiep voor jou. Tilpen ei Amsterdam, als ik weder kom dan breng ik jou. Tilpen ei Amsterdam, daar zijn kelle, daar zijn rooie. Tulipány z Amsterdamu jistě nejsou typickou skladbou pro dechový orchestr, ale to, že nám i kapela, kterou jsme si sem dnes do studia pozvali, zahrála, má svůj důvod. Mimochodem, která pak je to kapela? Žadoviáci. Správně, a právě Žadoviáci nás pozvali na výlet do země tulipánů. Z Brna jsme vyrazili kolem poledne a před večerem jsme byli v Jáchymově. Jak vidíte, je to pohraniční město se vším, co k tomu dnes patří. Tady Žadoviáci poprvé zahráli a samozřejmě s velkým úspěchem. Cestička jako mlad,
po ní jsem chodíval, svou milou vodíval, každý den častokrát. Po ní jsem chodíval, svou milou vodíval. Z Jáchymova jsme pokračovali až do Belgie, do Kinroy. Už jsme tady. Nebo mě neslyší, má zlatá panenko. Spíš a nebo nespíš, nebo mě neslyší, má zlatá panenko. Já nespím, já tě dobře slyším. Jak vidíte, belgické publikum se dokáže pořádně rozparádit. Však to také žadovákům, jak se patří, troubí. Z Belgie vedla naše cesta do Holandska. A tohle je Barlo. Tam hráli žadoviáci další koncert. Naším hostitelem byli dobří přátelé, nefalšovaná holandská kapela s českým či moravským repertoárem i názvem včetně čárek a háčků. Publikum v Barlo bylo stejně rozparáděné jako v Belgii a v sále vládla nádherná nálada. Však vidíte sami. Yeah.
Zde v Holandsku je česká dechovka velice oblíbená. Začalo to v posledních, možno říct, 10 letech. A speciálně se sem dostala od Moravanky, dostala se sem i další kapely, včetně teda Žadoviáků. Žadoviáci sem jezdí už skoro 8 let. Navštíví tady různá místa na severní Limburg, je to Nord Limburg, a samozřejmě ještě tu oblast i v Belgii. Žadoviáci zaujímají trošku zvláštní pozici mezi ostatními kapelami, protože jsou spontánní a velice si je zde ty posluchači oblíbili. Každá kapela dneska je schopná natočit úplně perfektní kompakt disk ve studiu, úpravy jsou dneska tak velice jednoduché, že teda vznikne kompakt disk vynikající, ale na pódium už potom vystávají problémy s tím projevem, jak podat divákům a teda posluchačům svoji muziku. Žadoviáci speciálně hrají často na přání, hrajou vlastně takzvaně na triko pro posluchače a jsou tím pádem velice populární. Paní Hanna Rivers žije v Holandsku už pěkných pár let, ale češtinu, jak jste slyšeli, nezapomněla. Je to ona, kdo organizuje muzikantské cesty našich kapel sem, k belgickým a holandským fandům a také jejich cesty na Moravu. A to, co právě posloucháte, patří k nejoblíbenějším skladbám jak v Holandsku, tak v Belgii. A nejenom tam. Si myslím, já to ani nepřežiju tady, mě trefí šlak, po srávsku řečeno, mě trefí, jak začnou třeba hrát ten, u našich kasaren, víte, to jsou, když jsme byli 15-14 leté děti, to někde, to se tlačí nahoru, to se vám zdá, že vám to, že vás to roztrhne tady něco ve vnitru. Myslíte, že vyznání této rodačky ze severní Moravy, která už půl století žije v Holandsku, potřebuje komentář? Na závěr koncertu si Žadoviáci a dobří přátelé zahráli společně. Hostitelé nás pak obdarovali místní specialitou, ovocným koláčem. Byl moc dobrý. Tak, pane kapelníku, všimli jsme si, že jste v Belgii a v Holandsku jako doma. Čím to je? No, čím to je? Já jsem vlastně nad tím nikdy nepřemýšlel, jo, ale
A když se tak zamyslím, tak asi to bude proto, že jsme Holanďanům kápli na jejich notu. Asi se jim líbí náš repertoár. No a dá se říct, že asi už těch 8 let si nás tam každý rok zvou. Na obou koncertech v Holandsku jsme potkali i slečnu Claudii Arians, Holanďanku, která má ráda moravskou dechovku. Slečno Claudie, čím to je, že právě v Holandsku je dechovka tak oblíbená? Já nevím, ale je to pravda. Oni jezdí s ISEM na festivaly a třeba na Zlatou křídlovku a mají tady už dlouho spoustu přátel. Mě vždycky fascinuje, jak Claudia perfektně mluví česky. To my holandsky tak neumíme. Ale já se ještě zeptám, všimli jsme si, že tam hrajete úplně jiný repertoár, než který hrajete tady pro domácí publikum. No samozřejmě, my nemůžeme hrát jenom náš repertoár z našeho regionu, ze Slovácka, ale musíme prostě hrát veškerý široký repertoár, například dostanu třeba takové tácky, jo, kde se musí hrát Glenn Miller, jo, musí se hrát prostě všechno, jo, kde Holanďané... Když tak to ukáž na kameru, aby diváci viděli, že to Ave opravdu... Ave Maria od Schuberta, jo, prostě repertoár je tak široký, no samozřejmě taky naše klasické věci našich nejoblíbenějších dechovkových autorů. A mohli byste nám takovou nedechovkovou skladbu zahrát? Samozřejmě. A vy, vážení diváci, dávejte dobrý pozor, protože následující skladba bude naše dnešní hudební hádanka. Kdybych na vlastní oči neviděl, že nám hráli žadovjáci, tak bych tak typoval na orchestr Gustava Broma. A teď slíbená hádanka. Napište nám název skladby a jméno autora. Své odpovědi pošlete nejpozději do týdne na naši adresu Česká televize, Studio Brno, Běhonská 18 658 88 Brno. Pokud uhádnete a budete mít trošku štěstí, dostanete od nás pěknou kazetu. A když už jsme uhádanek, připomeňme si tu minulou.
Měli jste nám napsat, která kapela hraje a kdo zpívá. Dostali jsme 49 správných odpovědí. A z nich jsme se dozvěděli, že kapela se jmenovala a jmenuje, protože pořád ještě hraje, Šarovec. Kapelníkem byl pan Jan Krsíčka a zpívali Terezie Elsnerová s Nadějou Kostrhůnovou. Paní Helena Krčková nám vyjmenovala i všechny muzikanty. Pan Hrabovský a pan Vávra nám poslali dobové fotografie. A co nás nejvíc potěšilo, ozvala se i jedna ze zpívajících holčiček, paní Terezie Kolomazníková. Rádi bychom ji pozvali do studia, ale nejde to. Napsala nám, že očekává radostnou událost v rodině. A tak ji zdravíme alespoň odtud a doufáme, že se na nás dívá. No a já myslím, že je čas k tomu, abychom vylosovali 10 výherců kazet. A o losování poprosím pana kapelníka Žadovjáku. Mm-hmm. Ten už je připraven, tak můžeme začít. Takže já to vezmu takhle z kraje. Přečtu to, ano. Věra Smišovská v Zahradách 282, Uherský Ostroh. Josef Říha, hlavní 718, Hluk. Říha Pavel, Vyšehradská, Hluk. Bohuslav Doupovec, Puškinova 13, Vyškov. Třetí. Ješková Ludmila, Zahradní 603, Dolní Němčí. Ludvík Blaha, hlavní 455, uh-huh. Hluk. Karlčíková Anna, Hlucká, Dolní Němčí. Čtyři. Jaroslav Vávra, hlavní 22, Hluk. Já už mám pátý. M. Pospíšilová, Hluk 265. A Dostálková Jiřina, Kněžpole 160, okres Uherské Hradiště. Vypadá to, jako kdyby se v hluku všichni domluvili. Takže výhercům blahopřejeme, no a než otevřeme další rubriku, tak si necháme zahrát. Písničko má zatoulaná, zaleď domů. Odevzdej tam pozdravení, přání k tomu. Dotykem lásky, pohlaď i vrásky. Mamince mé, milované, úsměv jasný. Dotykem lásky, pozdrav i krásky. Mamince mé, milované, úsměv jasný. To byla zatoulaná písnička Karla Porubského. Vítězná skladba prvního kola naší autorské soutěže, která se už stačila stát dechovkovým hitem. Pan Růžička to může potvrdit. No, mohu to potvrdit, protože naše pořady, totiž pořady Českého rozhlasu Brno, jsou takovým barometrem těchto písniček. Už řadu z nich z těch soutěží si přejí posluchači na blahopřání. Takže autoři, kteří se zúčastní těchto soutěží, mají naději, že jejich písničky se dostanou do světa. A proč jsme ji dnes zahráli? Protože brzo si ji budete moci poslechnout i vy, kdykoliv budete mít chuť a náladu z kazety, kterou za chvíli pokřtíme. Kř-
křtiny by to měly být obzvlášť slavnostní, protože dnes budeme křtít naši desku a kazetu. Naši první kazetu Klubu přátel Dechovky. No, díky naší autorské soutěži už vzniklo více než 300 pěkných písniček. Posluchači je mohou slyšet v Českém rozhlase Brno, ale my v televizi bohužel nemáme možnost je častěji připomenout. A tak jsme si nakonec řekli, že je nabídneme na CDčku a na kazetách. Obrátili jsme se na pana Karla Wagnera, kterého samozřejmě diváci dobře znají, protože už byl hostem našich pořadů a jeho vydavatelství Multisonic vydalo pěknou řádku kazet a CDček s dobrou dechovkou. No a tady je výsledek. První kazeta Klubu přátel Dechovky. Ta jednička znamená, že budou následovat další. Pane Wagnere, vás diváci znají jako muzikanta i jako vydavatele, ale pokud vím, tak s Dechovkou jste nikdy nehrál. Jaký kníh? Já jsem absolvent na kontrabas a ta se zrovna do Dechovky Monika nehodí, ale vážně, já už několik let pracuji jako producent a protože Multisonic je vlastně vydavatelství, které vydává pro celou rodinu, vydáváme i Dechovku. A hlavně tedy dobrou muziku, a tady je dobrý muziky spousta, jenom když se na tu kazetu podíváte, tedy CDčko, Bojané, Frajárka, Mistříňanka, Starobrněnská, Dvanáctka, a je to vlastně autorská soutěž, vyberte si, a je tady tolik krásných písniček, že by bylo hřích takovou muziku nevydat, tak ať se vám líbí. A které písničky na té kazetě jsou, to nám prozradí Pepík Růžička. No, jak už bylo řečeno, byly to písničky ze soutěže, s tím jste mě trošku vzali vítr z plachet, ale já už musím konkrétně říct, že jsou tam všechny písničky, které byly v těch soutěžích oceněny. To znamená, že jich tam je 9 těch oceněných. A ty, které se tam nedostaly, protože z finálového koncertu už jich vzniklo vlastně 24, tak ty, které se tam nedostaly, tak budou v dalším vydání tady té naší edice Klub přátel Dechovky. Takže to je velice lákavá nabídka. Já věřím, že ta první kazeta se vám bude moc a moc líbit. A jako první se o tom přesvědčí naši dnešní výherci, kteří od nás dostanou. No a pokud vy jste neměli štěstí a máte také zájem, můžete si o ní napsat na zásilkovou službu Multisoniku, Žirovnická 2389 106 00 Praha 10. No a já myslím, že je nejvyšší čas k tomu, abychom kazetu pokřtili. No a o kmotrovství jsme požádali slečnu Klaudii. Tak Klaudia, co přeješ nové nahrávce, nové kazetě? Ať potěší nejvíce posluchačů Dechovky. Klaudie mě zaskočila, mluví česky, já musím mluvit holandsky. Ob de gezundheit. Ještě si připijeme na zdraví. Na zdraví. A poslechneme si písničku z nové kazety. Zpívám pěsničku veselou, galánečko, ať ta notečka potěší tvé srdéčko. Můžeme si dát svalbě, ještě dost bude, jedna sklenečka ve sklepě neubude. Můžeme si dát vínečko rudé, však ho ke svalbě, ještě dost bude, jedna sklenečka ve sklepě neubude. Naše vínečko jistru má lahodné, můžeme si dát vínečka sklenku, potom vyludí sladkou věnku, já mám se všech nejlepší krajánečku. Můžeme si dát vínečka sklenku, potom vyludí sladkou věnku, já mám se všech nejlepší
A teď už má slovo pan Jaroslav Miller. Děkuji. No, máme také připravenou hádanku jiného druhu než jenom hudební, ale nejprve však k řešení předchozí úlohy. Přišla až neuvěřitelná řada odpovědí a všechny správné. Když řeknu Haldy, tak opravdu Haldy. Všichni poznali, že chodoňská polka Josefa Poncara se jí jmenuje, sice chodoňská, ale všichni znají pod názvem Šroubovák. No a pro ty řešitele, kteří by se rádi přesvědčili, jestli nebyli vylosováni, budou zveřejněni v časopise Luští celá rodina, mohou tam najít i ostatní hádanky, které byly kdy tady předneseny dopředu, to znamená i tu dnešní tam najdou. Nyní tedy hádance dnešní. Kdyby tato hádanka byla v časopise, byla tý trochu složitější, ale protože ji řešíme zde, televize, máme na to určitou dobu, bude krátká. Bude se stávat pouze ze tří slov, které uvidíte na svých obrazovkách. Je to verse, vy jste jinak měli třeba jiný význam pro jiné označení, to je verse. Zamilovaní, láska a potom perla, ozdoba dámská nějaká. Z každého slova vyjmout jedno písmeno, tak, aby vám vznikla dvě slova vyjadřující určité hudební těleso. To je vše. Takže, vážení diváci, pokud znáte řešení a víte, jak to máte všechno sestavit a napsat, pošlete nám svou odpověď nejpozději do týdne k nám do televize anebo na vydavatelství časopisu Luští celá rodina, kde jako vždy najdete dechovkovou křížovku a spoustu zajímavostí o našich pořadech. Času nám zbývá pramálo, takže rychle k poslední rubrice. Začalo nám letní období, období nádherných cest, nádherného putování muzikantů za svými posluchači a milovníků dechovky za svými orchestry. Platí to o domácí scéně, jak si za chvíličku řekneme, ale také o scéně zahraniční, jak už jsme si dnes v tomto pořadu povídali. Právě v tomto letním období jsou naše orchestry od těch malých, slováckých, ale nejenom slováckých, přes mládežnické orchestry až po profesionální tělesa po celé Evropě velice vítána, velice uctívána. Jsou uctívány ty naše kapely, jak už se tu povídalo například o Holandsku, Belgii a podobně. Kdybych měl jenom vyjmenovat všechny, kteří se zúčastní nejrůznějších koncertů, festivalů, evropských soutěží, bylo by to nad časový rámec této kratičké informace. Nejzajímavější okamžiky, zejména ze soutěží evropských, přinese podzimní vydání slovácké dechovky. No a pokud jde o to, co se děje u nás už doma, už máme za sebou festivaly v Čáslavi, Tvrdonici, Hulíně, Čejkovici, Hustopečích, Moravských Budějovicích. Uskutečnil se pravečku Flanškroun i tradiční festival Vertini. Dnes oslaví své 70. výročí svého trvání dechová hudba Dambořanka. Zítra se bude v Šardicích u Kyjova konat mládežnický festival dechových orchestrů. Velice voňavá každoroční záležitost. Příští víkend je k mochu v Kolín. Určitě nikdo nepřehlédne tuto evropsky známou akci. A současně ovšem ve stejný den budou slavnosti orchestrů v Dačicích. 9. července 27. festival slováckých, ale nejenom slováckých dechovek v Ratiškovicích. Tradiční to pouť muzikantská s neopakovatelnou atmosférou. No a to už nestačím vyjmenovat desítky promenádních koncertů. Například v Praze se budou milovníci dechové hudby scházet každou sobotu ve 10:45 dopoledne na valech s vojenskými policejními orchestry. No a ty další akce, které se dostanou do redakce časopisu Slovácká dechovka, najdou čtenáři v tom našem oblíbeném kalendáři. A to je pro dnešek opravdu všechno. Vážení diváci, příznivci a milovníci dobré dechovky, loučí se s vámi Monika Rutková, Karel Hegner a všichni ti, kteří pro vás s láskou tento pořad připravují. A samozřejmě žadovjáci. Mějte se moc hezky a za měsíc nashledanou. Už nám kvetou vinohrady, jak rozmarín ze zahrady, boňá hrozenky. Kvetou vinohrady, jak rozmarín ze zahrady, boňá hrozenky. Upleteš si z rozňůvy.